Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na 6 bund, které jsou vhodné pro jaro v roce 2022. Jdeme na to. Pokud se zrovna rozhodujete nad tím, jakou bundu byste měli pořídit právě pro tohle roční období v tomhle roce, tak mám pro vás dobrou zprávu. Máme tady samozřejmě video podobný, jako bylo například video o botách, který budete mít nahoře fíčku. Máme tady po vzoru vlastně toho video s těma botama, tak tady máme vlastně bundy 3, které už jsou takový zajetý, a zároveň tady máme i 3, které jsou novinky, které byly přidané vlastně v minulém a v tomhle roce. Co je důležité vědět o jarních bundách? Je to všechno o tom, jaký parametry by měly mít. Takže my vlastně potřebujeme dobrou bundu, jelikož v tomhle ročním období, podobně jako třeba i na podzim, se hodně střídá počasí. Může být fakt pěkně, opravdu hezký počasí, pak přijde rychlej déšť, pak do toho třeba ještě trošku zasněží a tak dál. Zkrátka podle toho, kde žijete, jestli někde v nížině nebo třeba tady jakoby na severu, v Libereckém kraji, tak je to samozřejmě potom o tom, že se ty počasí můžou střídat rychleji mnohem víc. Co bych tady rád zmínil, tak veškeré bundy, vlastně veškerých 6 těch bund, které si tady představíme, tak mají dole v popisku z toho videa i odkazy na YouTube videa a na odkazy na web vlastně k nám přímo, abyste se je mohli prohlídnout. Je to kvůli tomu, že tady nebudu představovat úplně kompletně celý, protože to by to video mělo hodinu a nejspíš by ho nikdo nedokoukal ani do půlky, ale chtěl bych tady říct vždycky jenom takový základní parametry, takový základní výhody, které ty bundy mají. Zároveň, co je potřeba si říct, abyste věděli, tak mám 98 kg, 185 cm a veškeré bundy, které budu zkoušet tady, tak jsou XL. No, myslím si, že to je pro ten úvod tak nějak všechno a pojďme se podívat na první bundu, kterou mám momentálně na sobě. Jedná se o za mě opravdu velký hit od společnosti Helicontext, samozřejmě ty toho mají spoustu, ale bunda Gunfighter je za mě opravdu velmi dobrá. Za prvý je to určitě cena. Ta cena se pohybuje někde kolem 2999 korun, samozřejmě záleží, kdy na tomto video budete koukat, může to být i trošku víc. A co se týče barev, tak já mám na sobě šedivou, ale můžete si vlastně vzít i zelenou, černou, modrou, anebo tam jsou dokonce i nějaký maskovací vzory, myslím, že tam je Flektar a podobný. No a velikostně je to od XS až po nějaký 3XL, takže jak je vidět, tak je opravdu z čeho vybírat. Proč je ta bunda vhodná pro jaro? Jedná se o softshielku, takže je tady samozřejmě odolnost vůči větru a odolnost vůči dešti, což je paráda. Zároveň je prodyšná, máme tady zhruba 8000 prodyšnost, což si myslím, že je opravdu dost, a samozřejmě to poznáte potom, i když někde funíte do nějakého kopce, že ta bunda dokáže performovat vlastně i v tomhle ohledu. Kdyby vám to nestačilo, tak máte tady možnost rozepnutí, aby vám to větralo trošku víc, a samozřejmě dvoucestný zip. Takže já si to můžu úplně v pohodě roztáhnout a trošku vyvětrat, což je super, ale kromě toho máme i na vnitřní straně té bundy i fleece, takže i když je tak, jako je dneska, což je nějakých 12 stupňů a fouká jako je lehký vítr, asi 4 metry za sekundu, tak dokážu vlastně v tom normálně fungovat, protože je to odolný vůči větru a zároveň mě to trošku díky tomu fleeceu izoluje. Jinak je to taková pěkná taktická bunda, řekl bych. Máme tady vlastně možnost umístění nějakých pěkných nášivek, máme tady spoustu kapes, ať už ta přední nebo klasický vrchní rukávový, pochopitelně i hlavní, které jsou posunutý nahoru, abyste mohli mít zapnutý třeba bederák, a vzadu máte pak jednu takovou velkou kapsu, kam já osobně si dávám třeba čepici nebo rukavice, nosím to tam pořád, když potřebuju, tak si to jenom vyndám. Co se týče vnitřku, máme tady standardní takovouhle tu Napoleonku vnitřní, a na druhé straně už vlastně nic nemáme. Nicméně, vzhledem k tomu, že ta bunda je opravdu za mě cenově dostupná, kolem 3000, takovouhle bundu je naprostá paráda, je tady opravdu velký koeficient u poměru cena-výkon, což můžu sám z osobních zkušeností vlastně potvrdit, protože ji tahám už 3 roky. Za prvý to není moc vidět a za druhý jsem s ní stále spokojený. Další bunda je od společnosti Pentagon a je to za mě velice podobná bunda právě té Gunfighterce od společnosti Helicontext. Jak je vidět už na první pohled, máme tady spoustu stejných prvků a ta bunda zkrátka vyhlíží velice podobně. Jedná se o Artaxes SF Lever 4, tedy už 4. generace, což je za mě super, jelikož to je
vidět, že se neustále snaží zdokonalovat, jelikož ten produkt je samozřejmě úspěšný, což je vždycky dobrý znát. Máme tady podobný materiál, je to softshell, prodyšnost 3000, což je o trošku míň, ale 8000 je tady zase ta voděodolnost, což si myslím, že je dostatečný vodní sloupec na tu softshellku. Bunda je pohodlná, zároveň je i maličko elastická, takže se nemusíte bát, že vás někde limitovala. Co se týče velikostí, máme to vlastně od XS až po 4XL, takže ještě větší rozsah, než byl u té Gunfighterky. A co se týče barev, tak máme zelenou, černou, máme tam i Woodland, máme tam Pentacamo, což je vlastně trošku podobný tomu Multicamo. Co se mi na ní líbí, je to bunda do opravdu takového středně chladného počasí, díky tomu, že tady máme vlastně ten softshell, který nás chrání oproti dešti a oproti i větru. A uvnitř máme podobně právě jako u Gunfighterky zase takový mikrofreeze. Nicméně tady má vlastně takovou tu čtvercovou vazbu, takže by měl lépe odvětrávat a zároveň i lépe izolovat, jelikož ten vzduch se v tom drží o maličko líp. Kdybych to měl popsat ještě takhle v rychlosti, když to mám na sobě, jak jsem říkal, velice pohodlná, máme tady manžety, zase máme několik různých kapes, možnost umístění suchého zipu, krásně sedí, jak je vidět, mám ji zaseklou, zase je to XL a líbí se mi prodloužený zadní dílec, pochopitelně zase dvoucestný zip, můžu si ho rozepnout ze zhora nebo vyvětrat ze spodu. Kapuci mám potom schovanou v límci, to je taky důležité si povědět, samozřejmě chin guard a z vnitřní strany potom takováhle pěkná Napoleonka, na druhé straně potom ještě jedna a tady máme vlastně vždycky u společnosti Pentagon takhle oranžově označený třeba výstup pro sluchátka. Jasně, spousta z nás určitě používá bezdrátový sluchátka, nicméně fajn, že to tady je vlastně takhle usnadněný. Potom pochopitelně můžu si i rozepnout takhle ze spoda a to si myslím, že už je o téhle bundě všechno. Ještě nám zbývá cena, ta je kolem 2690 Kč, takže trošku míň, než byla ta Gunfighterka. Poslední bundou z těch stálic je Rapax od společnosti Clowgear. Jedná se o mnohem jednodušší bundu, než byly ty dvě předešlý, ty byly opravdu takový hodně taktický, tady samozřejmě má taky spoustu různých takových vojenských prvků, nicméně je podstatně lehčí. A to bych řekl možná až o polovinu. Problém třeba toho Helikonu je v tom, že je hodně těžká, takže když ji se někam dát, tak je objemná a těžká. Ona si to dokáže obhájit těma svými vlastnostma a především tou cenou, nicméně samozřejmě ta hmotnost a ten objem je důležitý parametr, když potom cestujete někam dál, ale o tom se můžeme povědět někdy příště. Teďka teda zpátky k téhle bundě. Zase je to softshellka, zase tady máme spoustu kapes a opět je hezky udělaná. Prodloužený zádový dílec, máme jenom jednocestný zip, nicméně ta ergonomie toho pohybu je opravdu na vysoký úrovni. Cena je 3190 Kč, takže trošku víc než ten Helikon a o asi 500 víc, než je vlastně u toho Pentagonu. Nicméně i tak si myslím, že se jedná o velmi pěknou bundu, jak říkám, jednoduchou, lehkou. Máme tady manžety, máme tady samozřejmě možnosti nášivek, pro praváky potom rukávová kapsa. Máme tady nahoře takhle vnitřní kapsy, jednu vlastně tuhle Napoleonku, tam si můžeme klidně něco dát. Spodek je potom zase opatřený kapsama, kde najdeme i stahování toho spodního lemu a dělá se i verze, která má kapucu. Takže tam jste bez kapuci, kdybyste chtěli s kapucou, není problém, nechám vám tam vlastně taky odkaz hnedka pod touhle verzí. Jinak je to, jak říkám, spolehlivá, odolná, velmi prodyšná bunda, která jde nosit jak do přírody, tak pochopitelně i na nějaký toulky městem, protože si myslím, že vás nebude nijak degradovat. Ještě jednou se mi líbí ta elasticita. A pokud by vás zajímaly velikosti, je to od SK do 2XL a dá se pořídit v černý, šedý, ralku nebo swamp, což je vlastně taková jakoby hnědá. No a to jsou vlastně z těch stálic všechny tři bundy a teďka se podíváme na novinky. Hnedka první bundou, na kterou se tady podíváme, je novinka od společnosti Carinthia, která se jmenuje G-Loft ISG 2.0. Jedná se o hybridní bundu, která byla navržená pro potřeby speciálních jednotek, takže tady samozřejmě jsou použitý co možná nejlepší materiály, jsou tady použitý co možná nejlepší technologie a ta bunda je dělaná opravdu jak hlavou, tak i duší, tak i srdcem, což je za mě velice důležitý. Pokud si to troufnu říct, jakože troufnu, tak je to takovej evropský nebo respektive rakouský Tilak, což v tom případě není vůbec žádný problém, protože Tilak, jak víme, je velmi dobrá značka. Za chvíličku se podíváme na dvě bundy, které jsme přidali jako novinky. Nicméně bunda ISG, jak jsem říkal, pro uniformované složky máme tady hrudní a zádovou část vyloženou G-Loftem, který nám krásně izoluje, díky tomu se hodí právě do takových povětrnostních a teplotních podmínek, jako jsou dneska, a máme tady kromě
kromě toho potom rukávy od společnosti Gore, je to vlastně softshell od společnosti Gore, který je krásně elastický, hezky to s váma bude hýbat. Nahoře potom na ramenou máte takovej opravdu hodně odolný materiál, který potom má sloužit k tomu, aby když tam budete mít třeba nosič plátů, nebo když budete mít nějaký těžký batoh, tak zkrátka, aby vám to tu bundu nerozebíralo ze zhora a zároveň, aby to trošku zvýšilo odolnost vůči vodě, která samozřejmě může potom skrz švy i skrz materiál mnohem lépe pronikat, pokud na to tlačej ty popruhy toho batohu nebo toho nosiče plátů, ale to jsme si určitě už v nějakém videu říkali. Bunda má pochopitelně kapucu, je velice prodyšná, odolná vůči vodě. Pokud vás zajímají velikosti, ty jsou od S až po 2XL, a pokud vás zajímají barvy, tak buď to takováhle pěkná zelená, je tam i černá, je tam multikem, je toho tam trošku víc, takže se klidně podívejte zase dolů do popisku toho videa, nechal jsem vám tam na ní odkaz i video, kde vlastně kompletně tu bundu představujeme. Co je tady, nebo co může být pro někoho tady problém, já si myslím, že to problém není, protože ta bunda se to obhájí, tak je cena. Ta je tady 9390 korun. Nicméně za to dostaneme pěkný kousek, který, jak jsem říkal, je opravdu hezky udělaný hlavou. Máme tady například možnost zase přidělání nějakých nášivek, potom samozřejmě kapsy. Další kapsy najdete potom tady a uvnitř máme opět zase kapsy, takový pěkný mikroflíz a samozřejmě, jak jsem říkal, spousta G-loftu, který nás vlastně bude chránit před tím chladem. Když se potom podíváme do těch míst, můžeme si všimnout zase možnosti odvětrání, anebo samozřejmě, když potřebujete si vzít něco třeba z kapes, anebo máte něco na opasku, tak tudy se proto dostanete. Následující bunda je od společnosti Tilak a jmenuje se Loke Ventile. Tenhle kousek je za mě naprosto parádní variantou v okamžiku, kdy se chystáte na opravdu tvrdý, náročný outdoor, na tvrdý, náročný bushcraft, anebo klidně na tvrdý, náročný hození po městě nebo do práce. Záleží na vás, nicméně ta bunda zkrátka dokáže poskytnout komfort, který bychom dost těžko hledali u nějakých jiných bund. Ne těch, který jsme tady měli, ale třeba nějakých úplně jiných, o kterých se tady teďka nebavíme. Pokud vás zajímá barva, jedná se o cinnamon, tedy skořice, a pak má ještě kaki, což už nám tak nějak asi napoví, jak vlastně ta barva vypadá. Co do velikostí, máme tady S až 2XL a cenovka téhle bundy je 7390 korun. Z jakého materiálu je udělaná? Protože to je tady za mě vlastně asi to nejzajímavější, co na té bundě najdeme. Jasně je udělaná super, má krásný střih, má různě prodloužený rukávy, zádový dílec a tak dál, ale to už tak nějak u Tilaku známe, ale líbí se mi opravdu ten materiál Ventile, což je vlastně bavlna, která dokáže velice úspěšně odolávat vlhkosti, jakýmkoliv dešti, pochopitelně i velmi prodyšná, jelikož je to bavlna a velice odolná. Ten Ventile vlastně udělá to, že v okamžiku, kdy na něj spadne voda, tak ty vlákna se roztáhnou do stran a tím vlastně zamezejí průniku jakýkoliv další vody. Takže dalo by se říct, že je velmi odolná vůči větru i vůči tomu dešti, ačkoliv to je jenom bavlna. Ona je totiž utkaná mnohem hustěji než standardní bavlna. Ale co je důležité si pamatovat, tu bundu musíte umět prát. Musíte jich prát jenom v přípravkách, v kterých to máte prát, a přesně daným postupem. V okamžiku, kdy to hodíte k ručníku nebo něco takového, dáte to na 60, bum, 14 otáček, tak vám z toho vypadne bunda, která se vám postupně začne ochuzovat o ty svoje vlastnosti, což s tou cenovkou i s tím, co ta bunda dokáže, určitě nechceme. Pokud bychom si měli říct nějaký další parametry, mám tady pěkně řešený manžety, krásnou konstrukci, která není nijak moc nápadná vlastně. Mám tady samozřejmě YKKZ, který je nepromokavej, ale pochopitelně i odolný vůči vodě. Mám tady samozřejmě možnost si trošku tu bundu vyvětrat, ze spoda potom druhý jezdec, kdybych potřeboval si dostat k něčemu na opasku nebo něčemu podobnému, to samozřejmě není problém. Co se týče kapes, mám tady vlastně dvě tyhle části, když bych chtěl používat bedrák, a potom mám dole ještě standardní kapsy, jelikož tou dílkou to připomíná spíš parku, tak zkrátka, abych si mohl i normálně ohřát ruce tady v téhle části, pokud nebudu mít třeba zaplej bedrák nebo vůbec nebudu mít na sobě batoh. Když si pak tu bundu rozepnu, zjistím, že ta vnitřní část už není prakticky jakoby nijak zajímavá. Samozřejmě můžeme si všimnout krásného zpracování, hezky udělaných švů a tak dál. Nicméně žádná vnitřní kapsa už se tady nekoná. To za mě není vůbec žádná škoda, jelikož je, tak říkám, je to jednoduchá bunda, která má splňovat určitý parametry a za mě je splňuje opravdu velice dobře. Posledním kouskem je tady Spike, taky od společnosti Tilak. V tomto případě se podobně jako u bundy ISG od společnosti Carinthia jedná o bundu, která byla dělaná pro uniformované složky. V tomto případě je to tedy MIG, tedy Military Gear, takže jakoby věci pro armádu. Bunda Spike nabízí takový hybridní zpracování, který nám vlastně spojuje standardní jakoby Pertex, tady na přední straně, jedná se o Pertex Micro. Kromě toho tady máme i
klasický Polartec, který je elastický, je to takový ten power stretch, ale uvnitř, když to pak rozepnete, zjistíte, že máte Polartec Alpha, což je za mě velice dobrý materiál. Je to moderní materiál, který je lehký, je prodyšný a dokáže naprosto parádně izolovat. Kromě toho samozřejmě i YKK zipy, jak je vidět, průvleky takhle pěkně na prsty a dvě kapsy takhle nahoře, do kterých se leze vlastně křížem. Nejsou to standardní vnitřní, ale se jakoby takhle křížem. Na téhle bundě je super, že je to velice prodyšná záležitost, která je částečně odolná i vůči dešti. Máme tady vlastně takhle pěkně ze zhora ten Pertex, skrz který se ten déšť jen tak nedostane, ale tady už potom zase máme ten Power Stretch, který pochopitelně už není zase tak odolný vůči vodě, ale musíme na to myslet při nějakém použití. Tahle bunda je za mě super například i střední vrstvou, když chcete nahoru hodit třeba nějaký Gore-Tex, nějakého Stingera nebo nějaký Raptor nebo něco podobného, protože díky tomu Polartecu Alpha parádně izoluje, díky tomu Power Stretchi se zároveň i můžete krásně hýbat, opravdu ta bunda vůbec neomezuje, jak je vidět, dělám tady s tím různý psíkusy a ta spodní linka zůstává prakticky stále na jednom a tom samém místě. Maximálně se o kousek pohne, ale není to nic hroznýho. Pochopitelně zádový dílec je prodloužený a na stranách mám potom možnost stažení. Zase velikosti S až 2XL, barva buď to černá nebo zelená v této variantě Military Gear. Pokud vás zajímá cena, je to 5290 korun. Za mě ideální bunda někam na chození venku. Samozřejmě díky tomu, že to je Military Gear, tak to i tak maličko vypadá, ale s tím se musí počítat. No přátelé, co jsme si tady řekli, co jsme si tady tak nějak shrnuli. Ukázali jsme si celkem 6 bund, 3 nový, 3 už který znáte, nechci říct starý, to zní neúctivě, ale zkrátka bundy, který už vlastně, který jste zvyklí, který už tak nějak eviduje dlouho. Pokud budu chtít jednoduchou, opravdu univerzální bundu, od který budu čekat spoustu věcí za relativně malý peníze, určitě bych šel po těch 2 nebo 3 prvních. Jedná se tedy o Helicontex Gunfighter, jedná se o Clawgear Rapax a jedná se o Pentagon Artaxes. Tyhle bundy jsou cenově kolem 3000 a jsou opravdu velmi užitečný, ale samozřejmě zase nenabídnou moderní materiály jako ty následující 3. Nabídnou standard, který už je tady dlouho, ale je to taková zlatá střední cesta, pokud chci právě dobrou věc za dobrý peníze. Pokud se nebojím trošku utratit a pokud se chci vrhnout do něčeho trošku jiného, můžu se potom podívat právě na ten ISG, což je za mě výborná hybridní bunda, nebo pochopitelně ten Spike, který jsme se tady teďka ukázali naposledy, jelikož se jedná o obdobnou variantu. No a uprostřed jsme měli potom vlastně ten Tilak Louk z bavlny Ventile, což je zase ideální bunda na jako poslední vrstva a na nějaký chození v přírodě, nějaký bushcraft, outdoor a takovéhle věci. Doufám, že jsem vás tady úplně nepřehltil informacemi, snažil jsem se to vzít hopem, jak jsem říkal dole v popisku videa, když tak máte odkazy, ať už na videa, ať už na detail produktu, kdybyste se chtěli podívat trošku blíž na ty bundy, nebo si třeba nějakou pořídit, to už nechám na vás. A přátelé, to bude pro dnešek všechno. Ještě nás čeká představení Kalhot pro jaro 2022, to si uděláme nejspíš za týden, každopádně dneska už se s vámi loučím. Díky moc, moje jméno Lukáš, tohle je kanál Top Army Shopu a já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa. Ahoj.